Vítám vás. Chtěl bych vás seznámit se současnou situací na planetě Zemi v této době v roce 2007, tak jak lidé si volí své životy, své konání, své činy a jaké to má důsledky pro jejich kvalitu života. Rád bych vám předal poselství od Ashtara Sherana, velitela velké vesmírné flotily, která se právě nyní střídala s ptáhovou vesmírnou flotilou z Plejád v počtu 100 000 mateřských lodí andělů z nebe. Hovořím k vám já, Ashtar Sheran, skrze Iva Bendu, k vám lidem planety Země. V současné době lidé se směrují ve velké většině do temných světů v negativním stavu dálkového ovládání silami temna, a to z 90% všech jejich voleb. Můžeme vám sdělit, že tito lidé si volí ne dobrou budoucnost. A proto jsme my tady, abychom jim pomáhali k obratu a k nápravě a radou, pomocí jim ukázali cestu směrem ke krásnému, hodnotnému, šťastnému životu, takovému, jaký žijí andělé v nebi, všechny vyspělé společnosti. My zde v lodích nad vámi máme spoustu práce, kterou vykonáváme pro vás, pro planetu Zemi, tak, abyste mohli přežít, abyste mohli zde existovat v této sféře, aby příroda byla udržitelná pro váš vývoj a aby mohla planeta tuto velkou zátěž pozemského lidstva přežít. Jsme tu z lásky k vám, k lidem planety Země, a tuto práci vykonáváme nezištně. To znamená, my máme své vlastní domovské planety, krásně harmonicky vyvinuté, v rovnováze, a neusilujeme o žádné jiné světy. Jsme tu v rámci Kosmické konfederace planet, která čítá obrovské množství společností této galaxie, ale také se sdružuje do mnoha jiných galaxií stvoření, v nebi, v pravém stvoření. Chtěl bych vás upozornit, že většina lidí, to znamená 95-6% této planety Země z 6,5 miliardy si volí tento negativní stav, toto dálkové ovládání v nevědomosti, silami temna, pomocí vln, to, co vám naprogramují přes antény na měsíci, vyšlou sem na planetu Zemi a vy podle tohoto jednáte, chováte se a žijete své pseudoživoty. Proto vlastně nejste schopni tuto situaci řešit, protože tyto programy jsou rafinované, postavené na vnějšku, na vnějším lesku, na hmotě, na materiálu, na kalkulacích, na takzvaných výhodách. Všechny tyto výhody, které vám nabízí druhá strana, mají jediný cíl vás dostat za nimi, za silami temna, to jsou ještěři z temných světů, do děr v temných světech, odkud vás ovládají. Připravuji vás na to všemi prostředky, a to počínaje druhém vztahu, negativních vztahů, programovaných jak zevnitř, dálkově vlnami, tak vnějším způsobem přes média a přes vaše okolí od jiných lidí.
Co se týče médií, tak tam probíhá opět masový ovládací proces vašich struktur a vašeho chování. A to tak, abyste byli zaměření na boje o energie, na zevnějšek, na materiál, na hmotu, na věci a aby vám unikal vnitřní obsah života, aby vám unikaly hodnotné, láskyplné vztahy, abyste byli mimo pravý život, abyste se nemohli těšit a radovat z lásky a radosti bližních svých. Chtěl bych vás všechny upozornit, že s výjimkou 2% obyvatelstva se takto ze své svobodné vůle necháváte ovládat na 90-95% silami temna a technologie, které tady vám dodávají, jsou z jejich temných světů za účelem investice, kterou chtějí se ziskem zpět. V současné době pokračuje toto dálkové ovládání pomocí technologií sem na planetu Zemi množstvím čipových technologií, které mají za cíl vás dále dostat do většího a většího režimu ovládání, to znamená 96, 7, 8, 9 a 9,9%. 99,9% znamená, že vám zbývá jenom 0,1% vaší pravé svobodné volby. A 99,9% znamená, že toto množství života si vybíráte dle ovládacího programu z temných světů, který vám naordinovali negativní entity.